Léto 1974. V samém srdci Tichého oceánu se nad propastí zastavila obrovská loď Glomar Explorer. V hloubce 5000 metrů ocelový kleštový nástroj o velikosti celého domu sevřel zničené trup sovětské atomové ponorky. Na Glomaru panuje nesnesitelné napětí. Pokračuje několikadenní vyčerpávající vytahování. Rychlost sotva dosahuje 1 metru za minutu. Naslepo z hlubin oceánu vytahují nejen trosky, ale i hlavní tajemství SSSR, jaderné rakety, šifrovací zařízení a kódy. 800 metrů od nich krouží sovětské průzkumné lodě. Všimnou si pouze podivného plavidla, podobného bagru, a netuší, jaký náklad se pomalu vynořuje na hladinu přímo před jejich nosem. A když zbývá jen několik set metrů k hladině, dochází ke katastrofě. V řídícím centru ticho naruší poplašný signál. Obrovský mechanický dráp, který byl vystaven neuvěřitelnému napětí, se vzdává. Obrovské ocelové čelisti, které držely trup, se s ohlušujícím praskotem roztrhnou. Odpadají 2/3 zajaté ponorky, její nejcennější část s balistickými raketami. Operátoři s hrůzou sledují přístroje, tuny z netvořeného kovu, sovětských tajemství a jaderných hlavic se s ohlušujícím rachotem noří zpět do tmy, do hloubky dosahující 5 kilometrů. V tomto okamžiku utrpí nejdražší a nejodvážnější projekt CIA, operace Azorian, katastrofální porážku. To však ještě není konec. V rozbité pařátě se něco zachovalo. Američanům se podaří vytáhnout malý fragment, asi 12 metrů přídě. Ten je okamžitě odvezen do Lunar Bay, obrovského skrytého prostoru na dně lodi. A Glomar Explorer, jako by se nic nestalo, pokračuje v předvádění vědeckých výzkumů, aby sovětští pozorovatelé nic netušící odjeli domů. Na počátku roku 1960 dosáhla studená válka svého vrcholu. Spojené státy a SSSR se nacházely na pokraji jaderného konfliktu a hlubiny oceánu se staly hlavním bojištěm tohoto tajného soupeření. Sovětské námořnictvo posilovalo svou přítomnost v Tichém oceánu a vytvářelo tak trvalou hrozbu pro americké pobřeží. Základem této strategie byla ponorka K-29, projekt 629A. Nejednalo se o běžnou loď, ale o skutečný plovoucí arzenál nesoucí strategické jaderné zbraně. Byla vyzbrojena 3 balistickými raketami R-21 s jadernými hlavicemi, z nichž každá měla sílu zničit velké město. 29. února se K-29 vydala na bojové hlídkování. 8. března se s ní přerušilo spojení a ponorka zmizela. Co přesně bylo příčinou tohoto jevu, zůstává dosud neznámé. Možná to byla nehoda při nabíjení baterií způsobená výbuchem vodíku, nebo, jak se domnívají někteří badatelé, srážka s americkou ponorkou. 8. března 1968 se loď potopila přibližně 2800 kilometrů severozápadně od Havajských ostrovů. Tragédie si vyžádala životy všech 98 členů posádky. Pro Sovětský svaz to byla nejen tragédie, ale i obrovská chyba. Byly zorganizovány rozsáhlé pátrací operace, desítky lodí a letadel prohledávaly předpokládanou oblast. Hledali však na nesprávném místě. Hloubka oceánu a nepřesnost určení souřadnic sehrály svou roli. Sovětské loďstvo nedokázalo najít svou vlastní strategickou ponorku. V důsledku toho byl SSSR nucen pátrání ukončit a posádku prohlásit za nezvěstnou. Informace, která zůstala pro Moskvu tajemstvím, se stala majetkem Washingtonu. Spojené státy disponovaly tajnou zbraní, globálním hydroakustickým systémem SOSUS. Byly to uši Ameriky, síť mnoha podvodních mikrofonů instalovaných v klíčových bodech světového oceánu. Původně jejich účelem bylo odposlouchávat sovětské ponorky. 8. března systém SOSUS nezaznamenal zvuk motorů. Jeho citlivé senzory zachytily krátký, silný akustický signál, zvuk výbuchu, imploze. Byl to charakteristický zvuk, který vydává trup ponorky, když je stlačen obrovským tlakem v obrovské hloubce.
Američtí odborníci okamžitě pochopili. Podařilo se jim v přímém přenosu zaznamenat katastrofickou událost – zánik sovětské ponorky. Pomocí dat z 54 hydrofonů provedli triangulaci a určili přibližné souřadnice. Výpočty ukázaly, že K-29 se nachází v úžasné hloubce 5000 metrů, tedy 5 kilometrů. To mělo pro nejvyšší vojenské vedení USA dva důležité významy. Za prvé, Sovětský svaz ji nikdy nebude moci získat, protože prostě neměl potřebné technologie. Za druhé, teoreticky by se o to mohli pokusit USA. K-29 nebyl jen troskou, byl to skutečný zlatý poklad. Na dně, v relativně dobrém stavu, se nacházely sovětské jaderné hlavice, které bylo možné prozkoumat. Tam také ležel kryptografický komplex a co bylo nejcennější, šifrovací knihy a operační kódy. Ten, kdo loď vyzvedne, získá klíč k dešifrování celého komunikačního systému sovětského námořnictva. Začala opravdová honba. Když se na stůl ředitele CIA dostaly zprávy systému SOSUS a snímky z ponorky Halibut, v kancelářích Langley zavládlo napjaté ticho. Zlatá cena se nacházela na dně, ale dostat se k ní bylo stejně obtížné, jako získat poklady z Měsíce. Zvednout objekt z hloubky 5000 metrů, 5 kilometrů, se zdálo nemožné. Byla to hloubka, kde by tlak vody mohl snadno zničit vojenskou ponorku a zmáčknout ji jako konzervu. Lákavost však byla příliš silná. Nebyl to jen kus kovu, byl to skutečný mozek sovětského loďstva. Bylo získáno souhlas nejvyššího vedení. Projekt dostal krycí jméno Jennifer, jednoduché ženské jméno, které skrývalo nejodvážnější a nejnákladnější tajnou operaci v historii. Inženýři zapojení do projektu nejprve skepticky zavrtěli hlavami. Zvednout celou několikatonovou ponorku naplněnou vodou a bahnem považovali za technicky nemožné. Její hmotnost činila desítky tisíc tun. Žádné lano ani úchyt by nezvládly takovou zátěž a roztrhli by to, co zbylo z trupu. Rozhodnutí bylo přijato ve formě kompromisu, cynického a pragmatického. Nepotřebovali celou loď, potřebovali pouze její hlavu. Bylo rozhodnuto zvednout pouze přední část, ten oddíl, kde se nacházela kormidelna, kryptografické zařízení a, co je obzvláště důležité, šachty s bojovými balistickými raketami. Byl to přesný úder na mořské dno, ale jak ho realizovat? Hlavním problémem se ukázalo být spíše utajení než inženýrská práce. Jak postavit obrovské, bezprecedentní plavidlo pro vyzvednutí ponorky, aby sovětská rozvědka nic nepoznala. Jakýkoliv satelitní snímek, jakýkoliv agent v přístavu by okamžitě pochopil, že se staví něco vojenského. Byla potřeba legenda. Krytí, ale ne obyčejné, nýbrž skutečně geniální. Muselo být tak fantastické, tak luxusní a tak šílené, aby vzbudilo důvěru. Muselo přehlušit samotnou pravdu. A tak se na scéně objevil jediný člověk na zemi, který se mohl stát tváří tohoto dobrodružství, tajemný miliardář Howard Hughes. Howard Hughes byl ideálním kandidátem pro takovou roli. V té době se již mnoho let neukazoval na veřejnosti a stal se záhadným samotářem. Jeho pověst excentrického génia, který kupoval kasina v Las Vegas a zabýval se nerealizovatelnými projekty, činila jakoukoliv, i tu nejfantastičtější z jeho myšlenek, zcela pravděpodobnou. V případě kohokoliv jiného by prohlášení o stavbě lodi pro těžbu rudy z mořského dna vyvolalo pouze posměch. Ale když to řekl Howard Hughes, všichni přikývli a šeptali si, ten excentrický milionář zase vymyslel něco neuvěřitelného. Bez vědomí ostatních se CIA spojila s Hughesem, který souhlasil, že tuto roli převezme. Hughesova společnost Global Marine dostala zakázku na stavbu výzkumného plavidla s názvem Glomar Explorer. Oficiálně byl světu oznámen geniální, ale lživý cíl – těžba manganových konkrecí, tedy rudy z mořského dna.
V 70. letech 20. století zněla tato myšlenka jako science fiction a poskytovala ideální krytí pro výdaje odhadované na miliardy. Glomar Explorer byl skutečným plovoucím technickým monstrem s tělesněním technologií své doby. S výtlakem téměř 900 000 tun patřil k největším lodím, jaké kdy byly postaveny. Jeho hlavní tajemství však zůstávalo skryto před zraky cizích. V samém srdci trupu lodi, místo dna, se nacházela obrovská skrytá šachta, nazývaná lunární zátoka. V hlubinách lodi čekal na svou chvíli obrovský mechanický dráp. Plán byl postaven na 2 faktech, které byly známy pouze malé skupině inženýrů CIA. Jako první byl uveden do provozu zvedací mechanismus, který dostal přezdívku dráp, ačkoliv původně se jmenoval Clementina. Nebyl to obyčejný hák, ale obrovský 100tunový ocelový pavouk vytvořený pro jedinou misi: sestoupit 5 kilometrů do hloubky a uchopit křehký, zrezivělý trup ponorky a udržet jej. Ale jak dostat klaun do takové hloubky? Lana by nevydržela vlastní váhu. Řešení bylo nalezeno v ropném průmyslu. Inženýři vyvinuli obrovskou vrtnou kolonu, sestavitelnou trubku složenou z tisíců samostatných, pečlivě vyrobených sekcí. Trubky musely nejen překonat 5kilometrovou cestu, ale také odolat váze zachyceného trupu. Každá sekce byla dílem inženýrského umu, schopným odolat kolosálnímu tlaku. Dalším prvkem byla lunární zátoka, srdce Glomar Explorer. Jedná se o obrovský podvodní dok umístěný přímo uprostřed lodi. Myšlenka byla odvážná. Glomar připlouvá k cílovému bodu. Přes Lunar Bay spouští na dno Claw, který zachytí příď K-29. A teď přichází to nejúžasnější – zvedání. Zvednout část ponorky na palubu nebylo možné. Mohla by ji zahlédnout sovětská špionážní družice a průzkumné lodě hlídkující v okolí. Část musela být dopravena dovnitř Glomaru přímo do lunární zátoky pod vodou. Jakmile se náklad ocitne uvnitř, obrovské klapky ve dně lodi se zavřou a Glomar se opět stane běžným plavidlem. Sovětské pozorovací jednotky se mohly přiblížit na dostřel, mohly hodiny pozorovat dalekohledy, ale nic jim nepřipadalo podezřelé, kromě Američanů, kteří jakoby hledali mangan na dně. Tajný náklad by již byl bezpečně ukryt v ocelovém trupu lodi. Byl to dokonalý podvod, promyšlený do nejmenších detailů. Zbývalo jen ho realizovat. V létě roku 1974 byl projekt hotov. Jennifer oficiálně dostala nové jméno Azorian, pravděpodobně aby zakryla stopy, pokud by se její původní název stal známým. Obrovská loď Glomar Explorer, stělesnění inženýrského myšlení a korunovaný úspěch CIA, opustila přístav a zamířila k tajnému místu v Tichém oceánu. V určený den, 4. července, loď dorazila na místo. Pod ní, v hloubce 5000 metrů, čekala zlatá odměna. V řídícím centru začali připravovat klaun ke ponoru. Nebyli sami. Brzy se na obzoru objevil sovětský průzkumník Čažma. Jeho úkolem bylo sledovat toto neobvyklé americké plavidlo, které se údajně chystalo těžit něco v neuvěřitelné hloubce. Legenda o těžbě manganu fungovala, ale ne tak účinně, jak by si sovětské velení přálo. Vůbec jí nevěřili. Ačkoliv přesně nechápali, co Američané dělají, byli si jisti, že to nemá nic společného s těžbou rudy. Brzy se k Čažmě připojila výkonnější a modernější loď Vitias. Posádka Glomaru se ocitla v nejnapínavější zkoušce svého života. Byli pod neustálým, nepřetržitým dohledem. Sovětské lodě se přibližovaly na maximální vzdálenost, někdy jen 800 metrů. Každý pohyb na palubě Glomaru byl zaznamenáván optikou a s největší pravděpodobností i odposloucháván. Američané se zapojili do hry. Hlučně napodobovali vrtání, rozložili na palubě vybavení, údajně pro vědecký výzkum, házeli přes palubu vzorky a aktivně diskutovali na otevřených komunikačních kanálech o geologických objevech.
To vše bylo součástí rozsáhlého podvodu, jehož cílem bylo přesvědčit pozorovatele, že zde probíhá sice neobvyklá, ale přesto civilní vědecká práce. V této době, skryta před zraky cizích lidí v Lunar Bay, se klíčová část operace blížila ke svému začátku. Pod rouškou noci a pod záminkou vrtných prací operátoři zahájili ponoření kogoty. Začala nejnebezpečnější fáze. Obrovská ocelová kleště, sestávající z tisíců trubkových sekcí, se pomalu nořila do tmy. Jeden nesprávný pohyb, jeden úder do trupu potopené lodi K-29 a vše mohlo skončit výbuchem zbývajících raket nebo torpéd. Operátoři, spoléhající se pouze na data sonarů a hlubinných kamer, ovládali kokty s mimořádnou přesností. Po několika mučivých hodinách zazněl signál zachycení. Ocelové kleště Klementiny sevřely znetvořený trup sovětské ponorky. Zvedání začalo. Lidstvo dosud nepoznalo proces tohoto druhu. Rychlost vytahování byla minimální, ne více než 1 metr za minutu. Rychleji nebylo možné vytahovat. Křehký, rezavý trup by to nemusel vydržet. Vytahování z hloubky 5 kilometrů mělo trvat několik dní. Nepřetržitých dní napětí, zatímco sovětští průzkumníci byli jen několik set metrů od nich. Na sovětských lodích bylo zaznamenáno zvýšení aktivity. Posádky zaznamenaly podivné zvuky, pocítili nepochopitelné vibrace a zaznamenali neobvyklou energetickou aktivitu ze strany Glomaru. Kapitáni zasílali velitelství flotily zprávy o nepochopitelných činnostech, které se odehrávaly. Američané se uchýlili k lstivým trikům, aby skryli možné vyplouvající trosky nebo olejové skvrny. Prováděli viditelné čištění vodní plochy, rozstřikovali kolem sebe ropu a vytvářeli zvukové rušení, přičemž se kryli prací těžkého vrtného zařízení. Sovětské pozorovatele si všimli kouře, schonu, slyšeli hluk, ale kogoť a jeho strašlivý náklad, který se pomalu zvedal z hlubin, zůstaly nepovšimnuty. Vše probíhalo přesně podle plánu. Když zbývala asi polovina cesty k hladině, když se zdálo, že úspěch je na dosah, technika nečekaně selhala. Z řídícího centra se ozval ohlušující rachot a stupnice zobrazující hmotnost nákladu okamžitě klesly na nulu. Obrovský mechanický dráp, který byl vystaven nadlidskému napětí několika tisíc tun, praskl. Jedna z jeho ocelových paží nevydržela a roztrhla se. Došlo ke katastrofě. 2/3 zajaté lodi K-29, její nejdůležitější část, zahrnující velitelskou kajutu a co představovalo největší nebezpečí, šachty s balistickými jadernými raketami, se oddělily. S ohlušujícím rachotem, který nepochybně zaznamenali všechny hydrofony v této oblasti oceánu, se trosky ponořily do hlubin, aby na hloubce 5000 metrů spočinuli navždy. Operace selhala. Miliardy dolarů a roky tajného vývoje přišly vniveč. To však neznamenalo konec. Navzdory katastrofě se v poškozeném kokte zachovalo něco cenného. Když znetvořený mechanismus vyzdvihli do Lunar Bay, inženýři zjistili, co se podařilo zachránit. Fragment přídě o délce přibližně 40 stop, asi 12 metrů. Mezi bahnem a troskami našli těla 6 sovětských námořníků. Vedle nich ležely 2 torpéda, naštěstí vybavená běžnými, nikoli jadernými hlavicemi. A co se ukázalo jako skutečný poklad, byla zachovalá kryptografická zařízení a fragment operační dokumentace. Nebyla to sice zlatá výhra, ale přesto významný úlovek. I tento skromný úspěch bylo nutné utajit. Tajný oddíl ponorky byl spolehlivě ukryt v hlubinách Lunar Bay a poklopy ve dně byly zamčeny. Glomar Explorer zůstal na svém místě. Aby sovětské lodě nezaznamenaly nic podezřelého, loď ještě několik týdnů předstírala, že provádí vědecký výzkum, jako by se nic nestalo. Teprve poté, co přesvědčila SSSR o neúspěchu operace, bez ohledu na její podstatu, Glomar odkotvil a zamířil domů, nesoucí ve svých podpalubích temná tajemství studené války.
Po návratu Glomar Explorer do Spojených států se tajemná lunární zátoka vylidnila. Tajný kontejner K-29 s jeho obsahem, kryptografickým zařízením, fragmenty šifer a těly 6 sovětských námořníků byl okamžitě převezen do tajných laboratoří CIA k výzkumu. V rámci americké vlády byla operace Azorian uznána jako jeden z nejvýznamnějších technických úspěchů studené války, i když ne zcela úspěšný. Udržet toto tajemství však bylo mnohem těžší, než vyzvednout ponorku z hloubky 5 kilometrů. V roce 1975 se objevily první úniky informací. Jak to v podobných situacích bývá, informátory se stali lidé, kteří se přímo podíleli na projektu. Příběh byl tak neuvěřitelný, že nebylo možné ho dlouho udržet v tajnosti. Senzační zprávu o vyzvednutí ponorky poprvé zveřejnil časopis New York Times. Svět byl šokován. CIA však byla na tuto situaci připravena, spustila krycí legendu. Agentura vydala oficiální prohlášení, ve kterém tvrdila, že informace o vyzvednutí sovětské ponorky jsou čistá spekulace a že Glomar Explorer není nic jiného než loď určená k těžbě manganové rudy. Lidé zvyklí na neobvyklé činy Howarda Hughese spíše uvěřili příběhu o šíleném miliardáři hledajícím rudu než složitému špionážnímu spiknutí. Později, v témže roce 1975, vypukl skutečný skandál. Skupina hackerů pronikla do Hughesových kanceláří a ukradla dokumenty přímo související s operací Azorian. Poté, co se tyto dokumenty staly veřejně dostupnými, CIA nemohla popřít pravdu. Vláda USA byla nucena přiznat existenci projektu. Zároveň však s bezprecedentní rozhodností odmítla komentovat podrobnosti týkající se jeho obsahu a zachovala v tajnosti jaderné a kryptografické materiály. Tato strategie se ukázala jako účinná. Úředníci dosud neodhalili všechny podrobnosti operace. Nicméně Azorian navždy zůstane v historii jako symbol troufalého, ale neúspěšného pokusu odhalit tajemství skrytá na mořském dně. Z technického hlediska byla operace Azorian skutečným inženýrským počinem. Stavba Glomar Explorer a vývoj Kogoty, schopné fungovat v hloubce 5 kilometrů, radikálně rozšířily představy o možnostech práce v hlubokomorském prostředí. Hlavním úspěchem operace byl pokrok v oblasti kryptografie. Nasazená technika a dešifrované kódy poskytly Spojeným státům neocenitelné informace o sovětském systému šifrování a komunikace. To zasadilo vážnou ránu námořnímu zpravodajství SSSR a umožnilo americkým analytikům výrazně pokročit v porozumění a prolomení sovětských vojenských komunikací. Pravděpodobně se jednalo o nejrozsáhlejší a nejsložitější operaci kryptografického prolomení v celé historii. Kromě zpravodajských cílů využili USA částečný úspěch také k propagandistickým účelům. Nález těl 6 námořníků mezi troskami jim umožnil demonstrovat humanismus. Američané přistoupili k této záležitosti s úctou. Těla sovětských námořníků byla pohřbena v moři s plnými vojenskými poctami v souladu s námořními tradicemi. Celý proces byl natočen na video. V roce 1993 byl videozáznam předán SSSR. Tento krok, ačkoliv byl USA prezentován jako projev humanismu, umožnil mírně uvolnit napětí ve vztazích mezi zeměmi a ukončit spekulace o osudu posádky. Operace Azorian vešla do historie jako vzor utajení, drzosti a technické dokonalosti. Sovětský svaz až do samého konce studené války oficiálně neuznal, že se Američanům podařilo provést jakékoliv vyzvednutí. Teprve v roce 2005 jako nástupce SSSR Ruská federace oficiálně uznala katastrofu ponorky K-29 a potvrdila její polohu. Ve stejném roce byl na památku posádky, která navždy zůstala v Tichém oceánu, postaven památník. Pokud jde o loď Glomar Explorer, která byla určena pro špionážní operace, nebyla nikdy znovu použita v tajných misích.
Následně byla prodána soukromým majitelům, několikrát změnila název a účel, až byla nakonec zlikvidována. Dědictví Azoriana není jen úspěchem v oblasti kryptografie a inženýrství, ale také jasným příkladem toho, že v období studené války nebyly nejdůležitějšími nástroji pouze rakety, ale také dezinformace a technická vynalézavost, která umožnila překonat hloubku oceánu 5000 metrů.